Tak já jsem hlavně v první řadě hrozně rád, že jsme dneska zlomili tu sérii těch porážek. Pro nás dneska to vítězství má cenu zlatá. My jsme tohleto hrozně potřebovali. Věděli jsme, že k tomu budeme potřebovat dneska prostě bojovnej, ohřevnatý výkon, což dneska ty kluci splnili do puntíku. Já musím říct, že dneska tu vůli po tom vítězství, tak jak jsem jim říkal, že ji neměli na té Bohemce, tak dneska ji měli větší než Olomouc. My jsme to utkání po taktické stránce zvládli velice dobře, protože Olomouc jsme nepustili de facto do žádný šance. My jsme si tam ty šance vytvořili, pak za stavu 1-0 jsme tam čekali na breakový situace, které se tam prostě otvíraly. Mohli jsme ještě dát víc branek, ale jak říkám, já si dneska cením toho, jak jsme to utkání zvládli, protože ta situace byla trošku taková složitější, že jsme byli zvyklí být na nějaké vlně těch vítězství, teď přišly ty porážky, takže to pro nás bylo takový složitý. My jsme se snažili prostě s těma klukama pracovat tak, aby nevěšeli hlavu, ale sami jsme cítili v té kabině, že tohle je strašně důležitý zápas a my jsme ho dneska zvládli za 3 body a já těm klukům dneska za ten výkon moc děkuju. Tady dotaz novinářů, samozřejmě co se týká těch změn v sestavě, bylo jich hodně, byly vynucený, tak jak to hodnotíš ten takhle zpětně po zápase? Tak někteří byli vynucený, my jsme do toho chtěli šáhnout, protože ty dva zápasy se nám nelíbily. Musím říct, že ty kluci, co nastoupili, tak dneska podali velice dobrý výkon. Samozřejmě v tom průběhu toho utkání jsme museli reagovat, protože nám tam odešel David Lidecký, kde jsme to měli připravený, že tam prostě do toho vletí a bohužel po nějakých 3 minutách musel dolů, že si udělal svalový zranění, ale já jsem dneska strašně rád za to, že jsme prostě dali šanci Maxovi Tavalierovi, mladému klukovi, a dneska ta stoperská dvojice naše zahrála skvělý zápas. Musím říct, že zahrála skvělý zápas, oba dva to zvládli výborně, už Lukáš Havel se vrátil zase nebo ty výkony jeho splňovaly zase to, co od něj chceme, a musím říct, že Max na to, že hrál poprvé od začátku 2000 ročník, tak to zvládli ta stoperská dvojice s velkou bravurou, ale celý ten tým prostě dneska šlapal. Povedlo se nám prostě to, že Ivan Čarán se zase vysunul na hru toho útoku, odvedli tam penzum práce, že my jsme tu obranu prostě měli vysunutější, už jsme chtěli prostě mít tu obranu agresivní a to se nám splnilo, že jsme tam dneska chtěli dát rychlostní typy těch hráčů a tu sestavu dneska, kterou jsme určili, tak ty kluci prostě se šáli na dno a zasloužení 3 body. Když jsi zmiňoval toho Maxe, měl jsi jasno hned po Bohemce, že tam půjde a neměl jsi obavu, jak se s tím popere? My jsme vlastně na té Bohemce, když Tomáš dostal tu červenou kartu, tak jsme okamžitě reagovali tím, že jsme tam toho Maxe dali, protože nechtěli jsme řešit nějak věk. Max vypadá v tom tréninku dobře, v těch přípravných zápasech, co jsme hráli, tak předvádí dobrý výkony. My jsme věděli, že prostě jednou tu šanci musí dostat a pak to bude, aby tu šanci chytil. Nechtěli jsme prostě strkat hlavu do písku, to, že tam budeme navádět nějaký zkušený hráče. Prostě jsme vsadili dneska na to, že tam budou tyhle ty mladí kluci. Dneska hrál Pavel Šulc, Max Tavalierov, který jsou v ročním 2000 a to utkání zvládli dobře, takže já jsem rád za to, protože říkám, že ten věk nikdy nerozhoduje, rozhoduje ta výkonnost a on dneska obstál na jedničku. Když tam bylo období, které bylo přerušené tou koronapauzou, když to takhle řeknu, tak bylo to období, kdy se nám nedařilo střelecky. Na Bohemce jsme sice dali v závěru 2 góly, dneska jsme dali 2 góly. Věříš tomu teda, že se zase dostáváme do té střelecké formy? Tak byl by špatný teda, kdybych tomu nevěřil. My jsme prostě s klukama to řešili, pracovali jsme na tom. Někdy v tom zápase potřebujete i kousek štěstí, my jsme ho tam dneska měli, třeba při tom druhém gólu se to tam 3x odráželo, pak jsme to tam prostě šťastně dotlačili Jirkou Kladrubským, takže jak říkám, s Libercem tady jsme ty šance měli, neproměnili jsme je. Dneska zase na druhou stranu začátek druhé půle, hned v 8. minutě druhého poločasu jsme prostě tu branku dali a ta si myslím, že byla ta rozhodující, protože pak sice Olomouc měla víc držení míče, ale de facto neohrozila tu branku. My jsme prostě dobře hráli v tom aktivním bloku a čekali jsme na ten protiútok a jak říkám, mohli jsme tam dát i víc branek, ale já si dneska vážím toho, že jsme dali 2 góly a že ty 2 góly splnili to, co jsme chtěli, to jsou ty 3 body. Teďka nás čeká vlastně v neděli, nebo vás už v sobotu výlet do daleké Karviné, takže určitě asi se pojede zvesela, ne? Tak pojede se určitě líp, dechá se nám líp, to je jasný, samozřejmě.
tady asi všichni vidí, že prostě teď máme problémy s těma zraněníma, jo? Asi na to nejsme zvyklí. Ta pauza, která byla, jak tam nebyla ta regenerace, když jsem to prostě zmiňoval, tak tady vidíme, že máme hodně svalových problémů. Jo? Dneska David Ledecký, Filip Havelka, takže uvidíme, jak se vůbec ty kluci dají dohromady. Já jsem dneska i rád, že prostě Matěj Mršič vlastně včera trénoval poprvé, my jsme spolu mluvili večer na hotelu, on řekl, že prostě tomu týmu pomůže, dokud bude moc. 50 minut prostě odehrál pro ten tým dobře. Pak jsme to prostě chtěli oživit Davidem Ledeckým, bohužel prostě se zranil, takže já hlavně věřím tomu, že některý ty kluci si dají dohromady, protože nás moc není, ale nechceme si na to stěžovat, pro nás to dneska bylo strašně důležité vítězství a hlavně jsem rád za to, že tím klukům říkám, že každý ten hráč v té kabině, co je, tak musí za každý situace pomoct. A ty kluci, co tam dneska šli, ať už Jirka Kulhánek, ať už Karol Mesároš, tak tomu týmu strašně moc pomohli a toho se nesmírně vážím a to je pro nás to pozbuzující.